El Karatexu. Je tam nějaký bosák? Co? Ne, jen se ptám, jestli tam je nějaký bosák. To je jenom divný. Ranger Blade. Problém. Jo, to je docela zajímavé. Tu můžu, 197. Já i tak máme mrtvýho zase toho vola. No a pak půjdou po nás, já se moc netěším. Počkej, tak já se připravím. Vyvolat, rychle. Tak, dobrý opodem. Já se postaram, no, postane se to krátkora. Za to zbytek. To neukazuje zdraví toho tvýho toho. Máš tady rukavky? Vidím, no rukavky mám tyho ještě furt od začátku hry, tyho, že jsem se neodla vyměnit. Ty vole, tady je. Dobře. Připrav se teď. Dobrý, nagrovali se na něj. No nic, takže je za chvíli mrtvý, pokud tady povraždíme. No jo, no lepší nebo on než my. No, že chci pevone, já nebudu mít v tom případě rychle manu, tak to je průser potom pro nás. Ale tam je na konci. Malička ta. Tak jaká čejná, ty vole. Mami. Tak jaká hůl vypadne tentokrát. A do hajzlu. Ne. Zdrhej, já je budu střílet. No do pískoviště, ne, zabij ty střelce. Jo, na mě teďka dobře. Jeden dole. Hello, long butcher bow. Don't mind if I do, ale vypadá dobře, no a to je všechno. Wow. Hodně zajímavá světluška. Ta druhá je zajímavá. S lepkama, takovou jsem nikdy neviděl. Vidíš to? S čím? Podívej se na tu truhlu zblízka, má kolem osazený lepky, vidíš to? Aha, wow. Já se to uvědomil, takovou truhlu jsem za celou hru neviděl. Vždycky máš třeba ty zlatý. Kolik zlatý. Máme teda? Kolik je čas? 22.13, to nevím, jestli s tím. Ten čekl, to naše ještě čeká. 22.3? 22.13. Oh, yeah. Kam to k čertu vede? Ještě do háje, kam to k čertu vede? Pane bože, ten kámen mi se připomíná. Ne, tenhle, ten kousíček dozadu. Ajajaj. Kulomet. Jo. Počkat, čtyřhlavňovej kulomet. Dávno, ne? Všem tři. Všem dvou. Máš tam man. Inspirace. Já to vezmu, třeba mě to inspiruje. Ježišmarja, tady je u kostřelců! Léčit, please. Tak počkej. Ne, neodpauzovat. Not enough mana, zdrej! Na zemi máš manu, proč jsi to nepřeměnil na manu? Máš tam mrtvoly na zemi, víš to? No vím, a teď už je nepotřebuji zatím. Je, mladší vypije elektvár. To je úplně to samé, když spolu půjde. Op. Bože. Luxy sebral ty? Ne, ten tady leží. Tak já uvedu. Ale jsou věci pom. Ježišmarja, tam je zase. To může to brát pro jednom. Ne, musíme nagrvat vždycky úplně všechny a pak mít průser. To říkej tomu trolovi. A do prdele. Jo, přesně tak. Trolovi už to neříkám, troll je dávno po smrti. Zdrhej. Halus. Co to mělo být? Halo? Halo, co je? Co to mělo být? Spadl hovor? No, vypadlo.
Nevím, jestli to bylo u tebe nebo u mě. Mně to nikdo není. No, u mě už vůbec nikdo není. Orpe Negiri je to mana cost 655. Šílenost. Nevidíš, hej? Dávám pozor. Počkej, vrátíme se kousek, tam myslím, že dalo se jít kus jinak. Takže úplně tady bylo teda ještě jedno rozdělí na půl, vidíš? Počkej, tady. Co nás teda čeká, jakože tady ty pyramidě, nevíš? To se pamatuju. Vím, že na jednom konci je tady prostě cesta do té druhé pyramidy. Nebo ne do druhé pyramidy, na Velikonoční ostrov a pak z Velikonočního ostrova jde jít zase do té jiné pyramidy a tak jde do severního lesa, nebo jak se jmenuje. Great Northern Forest, velký severní les, ale duchové. Pousta duchové. Ale ten Velikonoční ostrov brutálně těžkej. A tam myslím, že není na svojím ostrově žádný nepřítel a je tam kus od toho je jedna obchodnice, která se jmenuje, myslím, že... Oživně, prosím. Která se jmenuje paní výtahu nebo něco takového a prodává úplně ty nejzákladnější věci ve hře. Tak čemu to potom je? Ze srandy, je to easter egg, chápeš? Víš, jak jsou easter eggy? Jako velikonoční vajíčka. Jo, vím, jako, že to je velikonoční ostrov a myslím, že jsou tam i sochy, jako které jsou na normální velikonočním ostrově. Jakože velikonoční ostrov, jakože... Takže chápu, že to i streka, jakože že pro úplně v základní věci, jakože že by tam nic nebylo tak dále. No tam do té obchodnice není, protože je to něco jako Edim, chápeš, že je to jako kdyby úplně základní lokace. No mohl by co jakože tady na světě, jakože by mohlo být na tom velikonočním ostrově, nebo... Protože oni to ty obchody, ty věci tam... prodávají, počkej, tady někdo je, Loern Ignus, počkej, já s ním promluvím, ať je to na kameře. Ale, já jsem, blunderful, be careful where you stay. These are delicate lava formations here, seen nowhere else in the land. I, gods, you look woefully unprepared for this sort of expedition. Here, let me sell you some of my equipment. Maybe it will help you survive another hour or two. To je obchodník. Bitch, please! A co nám říká, co upozorňoval? Ne, že jsme docela nepřipraveni, jako, že nám prodá nějakou... Já to mám dost, počkej, já to mám dost uchylnou robu. Koukni na mě. Počkej, nemůžu, já prodávám věci. Počkej, ještě, doufám, že se prodá něco. Uchylná, uchylák. Co to má být do prdele? Já jsem druid. Vypadám jak úchyl, vypadám jak úchyl. Jak currently bazy, ej. Mluvím s ním já, hahaha. Hele, kuše. No, dexterity do něj dostaš. Ach jo. Method. Nic spells. Bomby. Co to je? Jo, vrajtárčem. Když jsem si udělal další, jo? 101 mana, 2 combat magic, 61 mana. Poušiny, miss. No, nic. Takže. A ten les, tak tam je co? V tom lesu už jsme byli v podstatě, to je taková, to je takový vedlejšák, tam se jenom podíváme kousek a to je všechno. A pak ještě jenom z hůru slepičí ostrov. Ne, slepičí ostrov, slepičí level. Tak slepičí level. Velikou. Ostrov level, dungeon, to je fuk. Tak jdeme tudy dál, ale teda kudyž... Prostě slepičí část. Kam to vede? A poslední část, a poslední finální pár minut, či dokonce klidně hodin. Jasný, útokem na blízko jdeme. Proč ne? Kam to k čertu vede tohle?
Mě se ptáš, ty jsi to hrál. Protože než čím díl to budem, tak tím díl bude nám tady se vrátit k tomu předchozím. Ježišmarja. Tady se to zase dělí nějak divně. Jeden tam, jeden tam, jeden do hlouby. Tady se zatím vidím tři cesty. Tak jo, pojď za mnou, tady je truhla. Do hlubin s tebou. No tam už jsme, evidentně. No jako je menší detail. Někdo tě zabíjí. No a vidíte ten tady ten torek. A je pravda, že bych si mohl vzít, Manu. Že tady to taky vede ještě dál. To se dělí další tři cesty, jo, to je úžasné. Tady na začátku se to dělilo na dvě cesty a jednu jsme neprozkoumali. Hele, tak uděláme sásky, kolik sázíš, že tohle bude velikonoční ostrov. Sázím žený peníze, co nemám. Sázím 12 milionů, že? To nebude velikonoční ostrov. Dávám... 4,5 milionů na to, že to... že to bude les. A to je dobře, protože já vím, že moc to do lesa nevede, to vede až to velikonočního ostrova, to vede do lesa. Sakra! Takže jsem předem vyhrál. Skvěle. Tak mi dej ty 4 miliony. Tak mě dolečit. Neplacli jsme si rukou, takže to neplatí. Počkej, já si se uplásím, pojď sem. Plesk. Plásil jsem ti mohu, to musí stačit. Já myslím, že ti bude zachcípne. Dobře, chápu, že připravit trola. Tak mě až chcípne. Už chcípl. Mě až chcípne, už chcípne. No to heal. Já to už doživoval si to, šrajn. Mani nebo? Ne, oživovací nebo oživovací. Zaglej nepřítel. Třeba být léčit, prosím. Počkej, myslíš, že by to mohlo fungovat i na trola? Počkej, trole, pojď sem. Trole, pojď sem. Trola to nefunguje, škoda. Monster magnet. To je další kill, zase to pokračuje. Teď takové máme tři cesty, kvůli kterým jsme se dojdeme. Dojdem ty dvě pyramidy a skončíme a zítra uděláme ten slepičí dungeon. Ale já nevím, jestli, já myslím, že tady zítra večer nebudu. Jak to? To budu s kamarádkou. Aha. Uvidím, co na to řeknu. Tak stejně, nadloho asi taky ten slepičí dungeon. To netuším vůbec. Podle tebe. Netuším. Ani jeden z nás není bojovník, ani jeden z nás nemá zbroj s obranou 350, to může být tak dvě hodiny. Řekl bych. Jasně. To jsem to ještě dokončit nedělal. Zítra nebo pozítří, já nevím. Jo, já se musím něco zeptat Cegry. Teď dokud tady je. Ale počkej, jak už je pro mě. Jsou lepší. Na co se potřebuje zeptat? Ale nic. To vede někdo. Krucí písek. To je truhla, vezmi si. Ale zase se to dělí ta cesta, to není možný. Podle mě se to zase na nějakým... Ale on na mě neutočí, neutoč na něj. Shadow bow. Jeho stínový luk. Seber ten lektvar, neutoč na toho nepřítele. Nepřeblížuj se, prosím. Tak, teďkom schválně. OK, ne, tenhle ten jde, tenhle ten utočí. Ne. To předchozího jsem zabil, protože na mě vůbec neutočil, všiml jsi z toho? Je. To se docela vyplatí. Děkuji budu. Možná řekl, že jestli tady to bude, jak nás tady, jestli nás to portne na ten velikonoční ostrov, tak...
pak půjde do toho les, pak půjdem do toho lesa, pak projdem tu a budem to moct ukončit nebo budem rovnou v té druhé pyramidě. No my proskoumáme druhou pyramidu a pak půjdeme teprve na velikonoční, nebo ono to na ten velikonoční ostrov půjdeme, pak proskoumáme druhou pyramidu, což je jenom jedna velká úzká cesta. A pak se vrátíme na velikonoční ostrov, půjdeme do toho lesa, ukážeme to v tom lesu, protože tam to... Když tam je zase někdo nahoře, vidíš to? Vidíš to, tady se rozdělí na další tři cesty. Ty vole. Potřebujeme hlavně vidět, jaká je ta správna, jinak tady strana nemá ani dlouho. No to je úplně jedno, protože to no, taky pravda, ale... Hlavně, že já chci projít všecko, víš co? Co kdyby tam bylo něco tady, nebo tak. To mi je jasný, jenže se tady nemůžeme stvrdnout 3 hodiny v jedné pyramidě. No myslím, že klidně můžeme. Nemůžu se podívat, kolik je hodin, ne? Ukazuje mi to, 22. Dobře. Máme hodinu a půl, to myslím, že za to stihneme to projít. Máme 22, 25. Myslím, že to stihneme projít a to další už jednoduchý. Naši jsou naštěstí. Takže... Zabij ty malý potvůrky, co na nás nabíhají, díky. Jak hází ty šutry a padají mu dolů, to je dobrý. No ale nemůžu, abych se musel kompletně hlacit a prostě nemůžu střílet. Nemůžu, abych se takhle. Já zabij tu potvůru. Ach jo, práce. Ach jo. Mohl bys prosím tebe z té země zvednout? Ne. A jsem říkal ne, proč jsi mě obživoval? Protože nezájem. Nerozumíš slovu, ne? Ne. Co vidíš tu tamhle? Co to, kde kdo? Lávová duše. To počkej. Orbofacit. Lávová duše. Ne? Tamhle dole, vidíš to? Lávová duše, lávová duše. Lava spirit. To je lava rana. No ale vlevo od něj. Vidíš. Teď už ji vidíš? Aha, tady je to. Ta potvora. Si myslím, že taky viděl jsem to byl. Třeba by doživit. Battle healing, bacha, leč, vyleč se a chlasta. Já už jsem ho zabil. Když ty mě vylečíš, tak je po nepřátelí. To je zajímavý, lečit můžu na takovouhle zdálenost, ale útočit ne. Tak kudy se dáme teď, já bych šel teda nahoru. Někudy prostě jdem. Já jdu prostě nebudu. Pokračovat prostě cestě. Projít třeba takhle nějak, jak se teď naznačil. Takže projdem první pyramidu, půjdem na ten ostrov, projdem druhou a půjdem do toho lesa. Jo, když jsem viděl, jak vypadá ta pyramida, jak vypadá jedna speciální věž, takže v tom lese. No takže budeme, takže zase. Jo, počkat. Pamatuju, jak je tady ta pyramida? Tak vpravo od toho vchodu, tak tím směrem tak je další. Yeah. Co si pamatuju. Až tak dáme lečit, tvou variantu. Lečit. Ale pro jistotu dáme tvou variantu. Budu potřebovat hodně léčit, či na mě útočí, svině hnusný. Lering. Já teď nezbírej. Proč ne? Ty sakra, přidal se k ním další, to snad není... A další, do háje, jo, já jsme utočili na toho týho toho. Neboj se, Dark... Dark Troll, za chvilku zhebne. Troll nám pomáhá. No, moc dlouho pomáhat nebude. On tak... Ach, no. Tak znova. Šop, vyvolej. Utíkej. Nic. Není žádná potvora na zavití. 58. Bude tak 64, jakmile to končíme slepičí daň. Tak to rozbí.
Víš? Tady zase tohle. Ježišmarja. Ne, láka další, já jsem v hajzlu zase, tyhle. Jo, tady jich je tolik, že teď jako nepřestanu jít na něho, což za chvilku bude, tak je po nás. Ale jsi tam na vedle. Já tady se sílím na tady vedle, na tady na ty na hoře. Trole! Tak by mě vylečit, šlo by to? To šlo, nevím, jestli stejnu! Léč! Ty... Spatlaná postavo! Já kliknu na tebe tři... Já na tebe kliknu pátkrát a ta postava ti začne léčit až na popátý. Super. Ten nic není kolem osobu.